A nyní návod. Jak změřit kruhy na vodě? S obou stranou dřeva vyrobím šablonu o poloměru 70 cm. Doporučuje se dřevo velmi tvrdé, které vydrží velké vlny. S obou stranou dřeva vyrobíme šablonu. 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 Doporučuje se tvrdé, co vydrží velké vlny. Doporučuje se tvrdé, co vydrží velké vlny. S obou stranou dřeva vyrobíme šablonu. Doporučuje se tvrdé, co vydrží velké vlny. Doporučuje se tvrdé, co vydrží velké vlny. Šablona má mít tvarbu poloměru 70. S obou stranou dřeva vyrobíme šablonu. Doporučuje se tvrdé, co vydrží velké vlny. Doporučuje se tvrdé, co vydrží velké vlny. Hodíme do vody kámen a v místě vrhu umístíme na hladinu šablonu. Okamžiku, kdy kruh z vlnek dospěje svým přirozeným vývojem do velikosti námi vysoustružené šablony, vyskočíme a zvoláme 70. Vyskočíme a voláme 70.